Jsem přesvědčený, že kdyby prezident Volodymyr Zelenský přistoupil na to, že se podepíše příměří a ruská vojska tam zůstanou, tak proti sobě vyvolá obrovskou opozici uvnitř Ukrajiny. Protože to lidé budou považovat za zradu, my jsme bojovali a teď nás házíte přes palubu. Tohle ve jménu míru nejde, řekl už před deseti měsíci muž, který je spoluautorem knihy Dějiny Ukrajiny, mimo jiné. Historik profesor profesor Jan Rychlík z Ústavu českých dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, můj dnešní host. Vítejte, pane profesore, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z plusu přeje Barbara Tachecí. Osobnost plus. Je pravda, že prezident Zelenský vlastně ani jednu chvíli v průběhu té agrese nedělal dojem, že by chtěl uzavřít mír, pokud tam rusové zůstanou. Ale zajímalo by mě, jestli teď, ten rok po spuštění té agrese je pořád celá Ukrajina jakoby semknutá v tom, že tohle platí. Radši válka, než býti obsazení Rusy. Tak samozřejmě neplatí to na 100%. Jistě i na Ukrajině se najdou lidé s různými názory, ale chtěl bych říct si, že podle mého názoru je jich méně, než jich bylo před rokem. Protože ten, ta agrese stmelila Ukrajince, dotvořila ukrajinskou národní identitu i u těch ruskojazyčných a nepochybně Zelenský. Dnes to platí víc, než když jsem to řekl před deseti měsíci. Si ani nemůže dovolit jít na takový snílý kompromis, protože by to s ním nemuselo dobře dopadnout. Známe z dějin, že politici, kteří ve jménu míru vykonali něco, co bylo považováno za zradu, tak nedopadli dobře. Protože málo kdo z těch, kteří tady volají po míru, bez ohledu na to, kde jsou rusové, Myslím si, uvědomuje, že málo kdo z nich, že kdyby rusové zůstali třeba jenom v uvozovkách na východní části Ukrajiny, takže by to vlastně v praxi znamenalo, že rusové by tu Ukrajinu brali jako načatou, jako pole, ve které mohou orát a, a chystají se orát. Říkám to dobře. Říkáte to naprosto přesně pro. Putina nemá žádný význam, kdyby dostal pár tisíc čtverečných kilometrů země, která za ten rok se stala neobyvatelnou, odkud většina obyvatelstva utekla a jejíž tedy obnova bude vyžadovat ne miliardy, ale biliony a musí si být vědom toho, že ze západu nedostane ani kopějku. Pro něj to má význam jenom proto, aby to bylo další nástupiště pro ovládnutí Ukrajiny jako celku, protože Rusko bez Ukrajiny už není evropská velmoc. O to tady jde. Proč jste relativně, pane profesore, benevolentnější, pokud je přítomnost Rusů? Benevolentnější ke Krymu než k území Ukrajiny vlastnímu? Tak tady za ten rok nastal velký posun, já musím říct. Já jsem se domníval a ono. To, co uniklo do tisku z těch tajných jednání, která se vedla loni v březnu mezi Ruskem a Ukrajinou, že ve hře bylo vytvoření tedy na přechodnou dobu Krymu, který by byl třeba pod mezinárodní kontrolou, nebyl by bezprostředně součástí ani Ruska, ani Ukrajiny, což se tehdy jevilo jako přijatelný kompromis. Často se operuje případem Kosova, se říká tam také, svět uznal oddělení Kosova, ovšem zapomíná se na to B, že uznání Kosova jako samostatného státu bylo vázáno na podmínku, že se nespojí s Albánií a nevznikne Velká Albánie. Což byl cíl kosovských Albánců mimochodem. Ne nějaké samostatné Kosovo, které bez permanentní pomoci není schopno života. Takže toto bylo tehdy nepochybně ve hře. A já pokud teda informace, které unikly na veřejnost, jsou pravdivé, tak na toto byl Zelenský ochoten přistoupit. Rusové to odmítli. Dnes už to ve, že není osud Krymu, tak jako osud všech těch obsazených území, bude rozhodnout jedině vojensky. Tak, či tak. No ale myslíte si, protože já vím, že jste e, psal studie, analýzy, články o tom, e, o vývoji Krymu, vlastně historickém. Připomínal jste, že před nějakými třemi stylety, dvěma stylety, prostě byl Krym součástí e, Ruska. Tak ale ta benevolence směrem k těm Rusům, tam zůstaly, prostě u vás zmizela. No, historicky samozřejmě se nic nezměnilo. Já uznávám, že historicky vzato Krym byl dlouhou součástí Ruska ovšem, a nemá přímo žádné vazby na, Ukrajiny, na Ukrajinu. To mělo vazbu, ovšem to bylo v 15. století na velkoknížectví litevské, které se pak spojilo s Polskem a tím pádem se to dostalo do rámce toho, kde potom vzniká ten ukrajinský nebo tedy kozácký hetmanát ale čili historicky já uznávám, že tam určité nároky jsou, ale dnes už jsou bezpředmětné, protože po tom, co se stalo, už tyto argumenty nemají žádnou relevanci. Pokud Ukrajina vyhraje, tak se jí Krym vrátí a pokud prohraje, tak se nevrátí. A nikdo už nebude argumentovat tím, jestli je to z historického nebo národnostního hlediska v pořádku. Fakt je, že na tom Krymu tedy i podle ukrajinských statistik většina obyvatelstva se hlásila k ruské národnosti. Nejen, že byla ruskojazyčná, to tam bylo jednoznačné, ale že se považovalo za Rusy. Ale říkám, dnes už jako to nemá nějaký kdy, zásadní jasně, význam. Když jste řekl, uh, pane profesore, že uh, ztrácí relevanci uh, teď diskutovat vlastně o Krimu, tak co všechno tou roční agresí na Ukrajině ztrácí relevanci? No, především byly rozmetány na molekuly... Uh, byl rozmetán na molekuly bezpečnostní systém, který se tady vytvářel od 60. let a zejména od 70. let. Z toho to nezbylo z, nic. To si zdá, se ty země západní uvědomily, Tak. A svět už nikdy nebude takový, jaký byl před 24. únorem. Protože teď je jasné, že s Ruskem, a to i v případě, že by ta současná putinovská garnitura odešla, dlouho bude Západ jednat jedině z pozice síly a nikoliv jako s partnerem. A já se domnívám, že Rusko už do budoucna ani světovou velmocí nebude. Bude regionální velmocí, její místo plně nahradí Čína. Politicky, po vojenské stránce já se nemůžu a nechci vyjadřovat, já nejsem voják, v armádě jsem to dotáhl na nadporučíka v záloze, ovšem Žádné vojenské zkušenosti nemám, seděl jsem ve skladišti. Takže jenom po politické stránce se mohu vyjádřit. Politicky Putin a Rusko prohráli všechno, co prohrát mohli. Nicméně stále to vypadá, že Putin se u moci ještě nějakou dobu udrží. A to za prvé, za druhé, jak jsme v tomhle pořadu mnohokrát zmínili, v té nejistotě když nevíme, kdo přijde po Putinovi, tak si nemůžeme být ani náhodou jistí, že to změna bude k lepšímu. Je to tak? Je to tak, nicméně alespoň by to odblokovalo tedy nějaká jednání, protože Putin je nedůvěryhodný, a to jsem říkal už před rokem, jako partner. A mezinárodní jednání stojí na vzájemné důvěře. Nemůžete jednat s člověkem, kterému a priori nevěříte, a nevěříte mu proto, protože několikrát porušil, co slíbil, takže mu věřit nemůžete. Vy máte v Rusku spoustu přátel, i na Ukrajině, ale mě zajímá teď ještě chvilku to Rusko. Máte pocit, že ta víra v Putina uvnitř Ruska se drží nebo klesá? Já si myslím, že se drží. Ovšem musíme si uvědomit, že sice naše civilizace stojí na rovnosti občanů před zákonem, ale ono tak ve skutečnosti v praxi není. Lidé jsou různí a ne každý člověk a jeho názor má stejnou váhu. V těch intelektuálních vrstvách, ještě tam velkých zbyly? městech, to, co tam zbylo, tak tam uh, ta podpora je malá. Ale uh, nemyslím si, že by toto rozhodovalo, protože, jak jsem četl, že Putin nemůže prohrát, protože se blíží v roce 19, 20, pardon, 2024 nové volby. To je naivní. Putin ty volby vyhraje, ať ta válka dopadne jakkoliv, protože stejně tak jako za socialismu u nás volby o tom, kdo bude nebo nebude prezidentem v Rusku, už dávno nerozhodují. Ale říkáte jinými slovy, pane profesore, že bez ohledu na to, co si myslí a bude myslet veřejnost, pro Putina ta situace na domácí scéně vlastně není důležitá. Myslí si, že to má v rukou přesto, že by mohla ta důvěryhodnost jeho doma klesat. Je to tak. Chápu je to, to tak, ale my máme jeden velký problém. My nevíme, co se v těch mocenských strukturách vrcholných v Rusku děje. A tam, tam, tam je to ten potenciál pro změnu. Chápu A tam to. je ten potenciál pro změnu, tak jako v Rusku v dějinách mnohokrát. Nedovedu si momentálně představit nějaké obrovské vzepnutí ruské společnosti, jako nastalo třeba v roce 1917, když byla. První ruská revoluce, nebo i třeba 1905, což vlastně byla první ruská revoluce, která by dokázala ten systém změnit, protože, jak jste sama řekla, z Ruska uteklo skoro milion lidí za minulý rok. A lidé se tady divili, někteří politici, jak je to možné, že Putin proti tomu nevystoupí, ale z jeho hlediska to byl racionální krok, protože ti, kteří Zbavil se opozice, nesouhlasí, případný. tak Jasně. jsou zahraničí, kde nadělají z jeho pohledu méně škody než doma. A ti lidé na venkově, ty se neorientují, nemají přístup k informacím, ani je nevyhledávají v řadě vesnic, prostě internet je neznámá věc. Jsou odkázáni na státní televizi a ta je krmí propagandou, která. I když ji třeba nevěří na 100%, tak já si myslím, že oni vlastně chtějí věřit, protože člověk velice často věří tomu, čemu věřit chce. Profesor Jan Rychlík z Univerzity Karlovy je můj dnešní host. Vy jste hned z počátku té agrese psal v tom smyslu, že nebo volal jste potom, aby Západ reagoval ofenzivněji. Za ten rok se mnohé stalo, pokud je o podporu západu také samozřejmě, vzpomeňme jen na Bidena v Kijevě třeba, ale chodí i jiné zbraně a v jiné množství. A teď se ptám, pane profesore, máte pocit, že západ jedná dost ofenzívně v poměru k té ruské agresi nebo ne? Nepochybně za ten rok Západ a hlavně Spojené státy udělali velký krok vpřed. Je tady nepochybně pozitivní posun. Že odpadly akademické a naprosto tedy neaktuální otázky, jestli Ukrajině dodávat zbraně nebo dodávat zbraně. Ale ještě pořád to není takové, jako bych si přál. To, co si pamatuji právě z armády, respektive z vojenské katedry, kam jsme museli jako vysokoškoláci chodit, tak je poučka, která se učí ve všech školách pro velitele na celém světě a od jak živa. Že jedině útok je prostředkem k vítězství ve válce. Pouhou obranou ještě nikdy v dějinách nikdo žádnou válku nevyhrál. To znamená, je dobře, že Ukrajina dostává zbraně, kterými se může bránit, především protiletadlové systémy a protiletecké systémy, protiraketové, proti těm teroristickým náletům na infrastrukturu a civilní objekty. Ale pokud má být dosaženo vítězství, tak je zapotřebí Rusy z Donbasu a Luhanska vyhnat, a k tomu jsou zapotřebí tanky a letadla. Já doufám, že. Na západě to vědí, na to, to nemusí mít Akademii generálního štábu, aby tohle věděl. A jestliže tady udělali krok správným krokem, udělali krok A, tak je třeba udělat i ten druhý krok a dodat jim tyto zbraně. Vy jste celkem trefně minulý rok řekl, že na západu záleží, co si rusové ještě dovolí dovolili si všechno, co chtěli zatím. A vzpomeňme na prostě genocidu, únosy dětí, hromadné hroby a tak dále. Vypadá to, že Západ se tady bude soustředit jenom na to v uvozovkách, ono i to je dost, ale aby dodával ty zbraně a nějak vojensky se neangažoval, soudím. Já se domnívám, že vojenský západ přímo se angažovat nebude, pokud Rusko nezahájí útok na nějakou členskou zemi NATO, především na pobaltích. Které... A nebo pokud nepoužije jadernou taktickou zbraň. Ano, to jistě, ale toto si myslím, že asi není ve hře, protože to by znamenalo pro Rusko konec. Jo, to by pak viděli skutečně tedy, co to je síla západu a já si myslím, že i když asi možná Putin žije už mimo realitu, takže toto by neriskoval. Ale nevím. Já se ale domnívám, že zatím lidské rezervy, které Ukrajina má, jsou dostatečné i přes tu mobilizaci 300 tisíc lidí, které provedlo Rusko. A že pokud budou dodány ofenzivní zbraně, tak je možné, aby Ukrajina minimálně Velkou část Doněcké a Luhanské oblasti, čili k té linii ze 24. února, postoupila. Samozřejmě získání zpět Krymu z vojenského hlediska by bylo velice náročné. Tady si netroufám být nějakým prorokem, ale vyloučeno není ani to. Teď aktuálně, pojďme na Ukrajinu. Teď aktuálně vyšlo najevo, že bez ohledu na to, v jaké prekérní situaci se napadená Ukrajina nachází, takže je to bohužel pro Ukrajince stále docela velké korupční pole. Byly odhaleny různé případy. Ukrajinský novinář a spisovatel Rudenko informoval o tom seznam napsal, cituji, pokud to tak půjde dál, všechna zelenského odvaha a udatnost bude zahozená, je zodpovědný za všechno, co se děje v kuloárech moci. Máte pocit, že vlastně Ukrajina hraje o život tedy na dvou polích? Někteří to tak vidí, abych to tak neviděl. Podívejte se, nedělejme si iluze, korupce ve všech zemích neexistuje stát a neexistuje režim, kde by korupce nebyla, protože politická moc a korupce jdou ruka v ruce. Jde o to, aby to tedy zůstalo v nějakých snesitelných mezích. V tomto ohledu si jistě o Ukrajině nemůžeme dělat velké iluze, ale já bych chtěl říct že to nemůže být důvodem pro to, aby podpora Ukrajiny slábla, protože to jsou dvě zcela odlišné věci. Do jaké míry se dokáže Zelenský s tou korupcí vypořádat tak, aby tedy byla vtěsnána do takových mezích, jak to známe v jiných evropských zemích. Nevím. E, to ne. je velice běh na dlouhou vzdálenost. Víme, že totež se pokusil už prezident Juščenko po e, oranžové revoluci. V mírových dobách ovšem. V mírových dobách a neuspěl. Takže tady on má nepochybně těžkou pozici, už proto, že samozřejmě válka kde se dodává materiál, o kterém se ví, že bude zničen. Otevírá obrovský prostor mm. pro uplácení korupci. Mm. E, za všech válek tomu tak bylo a je naivní domnívat se, že zrovna v téhle válce by to mělo být jinak. Ne, musím se přiznat, že mě ani ve snu nenapadlo, že by korupce na Ukrajině e, měla být použita jako argument proti mm. pomoci stran západu, ale spíš mi jde o to, jestli Zelenský v případě, že se pod jeho vedením a při pomoci Západu podaří Ukrajině vyhrát, tak ale nezvládne tu korupci, takže to bude znamenat, že stejně jeho budoucnost je nejistá. To je velká otázka. Pochopitelně, pokud se odmyslíme od té války a představíme si tedy, že je po válce a že nastaly mírové dny a přijdou volby, no tak Ukrajina jako demokratický stát Jistě se objeví nějaká nová figura, která Zelenského vyzve. Politicky mám na mysli. A v tom případě, pochopitelně, pokud si s tou korupcí neporadí, no tak v rukou možného rivala to bude velký trumf. Nepochybně momentálně. Zelenský jako hrdina i na domácí politické scéně e, má všechny trumfy v ruce pro případné tedy poválečné volby a nějaký vnitrostátní boj o moc. No to si Ale myslel z... Churchill taky. To, si myslel, to jsem chtěl právě říct si, <laughs> Churchill o tom byl přesvědčen a volby bezprostředně po válce prohrál. Takže nebyl sám konec konců. Osud de hmm. na počátku čtvrté francouzské republiky byl stejný. Hmm. A vy si mimochodem dovedete představit, pane profesore, jak je, že řídíte napadený stát vojenský a k tomu zvládáte problém korupce, který notabene v tom e, státě bojí, já nevím, 30 let se s ním bojuje minimálně, takže že zrovna e, v průběhu války bude schopen ať nějaký vůdce ještě zabojovat účinně s korupcí. Mně se to zdá trochu sci-fi. Já samozřejmě s vámi naprosto souhlasím, považuji to už za technicky nemožné konec konců nikdo nemůže spravovat stát sám. To je v pohádkách, že byl dobrý král, který jako spravedlivě královal. Každý stát, i když je absolutistický, i když je to diktatura, tak vždy na řízení toho státu se podílí více lidí, to jinak udělat ani nejde. No a je otázka, jestli tedy ti, co mají bojovat s korupcí, nejsou sami do té korupce zapojeni. To je vždy otázka, jak se říká, za milion a nejenom na Ukrajině. Podívejme se, co se dělo na Slovensku, nemusíme chodit tak daleko. Jasně. Profesor Jana Rychlík z Univerzity Karlovy Historik je mým dnešním hostem. Když se podíváme, pane profesore, na ty představy, které měl Putin v souvislosti s Ukrajinou a svými prostě dalšími vizemi, tak on si myslel, že také z, těch, z té střední postkomunistické Evropy udělá prostě opět takzvaně v uvozovkách své státy. On se tím netajil, že chce obnovit ten vliv tady. V této etapě té agrese a při vědomí toho obrovského humbuku v západní Evropě a v Americe, který se na to ozývá vy si myslíte, že takové jsou jeho sny? Pořád ne. Totiž ne, na mě dělá dojem, že bojuje o přežití, takže si nedovedu představit, že by ještě stále snil o téhle části Evropy. Ono je možné bojovat o přežití a mít sny. Adolf Hitler už, když nevylézal ze svého bunkru pod říšským kancelářstvím, tak pořád na těch mapách přesouval už dávno neexistující armády. A snil o tom, že se to obrátí a že tu válku vyhraje, že budou objeveny na poslední chvíli, jako Deus ex machina, nějaké tady zázračné zbraně. Čili to se nevylučuje. Může bojovat o přežití a zároveň může snít. Ale je tady jeden zásadní rozdíl, který já nevím, samozřejmě, jestli Putin chápe. Eh, studená válka byla do značné míry válkou ideologickou. Myšlenka komunismu oslovovala tehdy milion lidí, miliony lidí na celém světě. A můžete ji vyvážet. Nechme teď stranou, že je to fantasmagorie, která se neosvědčila, že u nás ji nikdo nevěří. Ale nejsme jenom my. Jsou tady miliony lidí v Africe a v Ázii. To jste mohla vyvážet do Afriky, do Ázie. Putinovou myšlenku ruského světa a ruský mír nemůžete vyvést nikam. To je neprodejný šrot, a můžete ji vnutit silou. Vše. Můžete ji vnutit silou, ale nebude to fungovat. Nikoho to neosloví. A prostě na něco takového Rusko nemá. Nemá už vnitřní spojence. Uvědomme si, že v 50. letech francouzská komunistická strana byla nejsilnější stranou Francie. Každý třetí francouzský občan volil. A obdobně to vypadalo v Itálii takzvané mírové hnutí, které bylo inspirováno Moskvou, mělo miliony a miliony lidí po celém světě. Dnes nic takového není a ani nebude. Pokud Rusko nechce sdílet naše evropské hodnoty, jak se říká, že jsme dekad, jak říká Putin, teď to řekl v tom že jsme dekadentní a Neopakujme to. to. Já jsem rád, že žiju v takovém dekadentním světě a ne tedy v ruském míru. Ale je to záležitost Rusů samotných. Pokud chtějí, tak samozřejmě mohou. Vám to může být jedno, můžeme toho jenom litovat, ale ten ruský mír musí končit na ruských hranicích. Tak ani ale, o inž dále. Jasně, ale to jsme si přáli i v době e, reálného socialismu, bez pochyby, nebo alespoň většina lidí. Ale můžete mě říct, máte pocit, že prostě to, co se teď děje ze strany západu, e, má sílu nějakého epochálního zlomu směrem k Rusku. Prostě jasný signál, už to nikdy nebude. Nebo má to být tento signál? Já si myslím, že to je tento signál, který zazněl naprosto jasně. A e, ano, v tomto smyslu je to největší zlom od doby druhé světové války, protože byla opuštěna ta myšlenka, které Putin pořád se vrací a nic lepšího ho nenapadá, že tady budou mocnosti, které si rozdělí svět a budou se dohodovat mezi sebou. To je pryč. A je to dobře, že to je pryč, protože to byla nemravná myšlenka. Když Orbán řekl na konferenci v Mnichově, že on jako si to představuje tak, že se Ukrajině nebudou Dodávat zbraně a problém Ukrajiny vyřeší Rusko a Spojené státy. To je přesně to, co by Putin chtěl, ale to je přesně to, co my nechceme. A já nechápu, jak Orbán, který musí vědět, že právě na takovouto filozofii hmm. Maďarsko v minulosti opakovaně doplatilo, může něco takového vůbec vypustit veřejně z úst. No, ale, pane profesore, neobáváte se, že v případě změn vlád v západní Evropě? Se může ten vztah k Rusku a jeho případné rozpínavosti prostě měnit. Pořád tady máme, to není jenom Orbán, ale pořád tady máme politické strany po celé Evropě, které kdyby se dostaly k moci, tak prostě riziko, že budou mnohem vstřícnější než současné vlády. K Rusku přece je. Ano, taková možnost tady je, bohužel tu nemůžeme vyloučit. Musíme jenom doufat, že k tomu nedojde. Historik profesor Jana Rychlík z Ústavu českých dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy byl mým dnešním hostem. Moc za to děkuju. Děkuji tež. A hezký den z Plusu přeje Barbara Tachecík.